Co je? Už se tačí? Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás zpátky u našeho teleshoppingu s Horstem a Pepim. Tak Horste, pojď sem ke mně. Dobrý den, milí dámy a pánové. Tak, dobrý den. Co dneska ukážeme zákazníkům našim? Tak ukážeme vám 4 výborné nože. Tak, ukážeme 4 výborné nože. Ano, značky 4. Antikoro. Tak, vidíte, první nůž, nasekání, mlácení, všeho ukážeme. To je výborné, Horste. Má ostrou čepel pořádně. Výborně, ostrá. Chytni si, Horste. Nádherné. Trošku jsem se pořezal. Sám Horst se pořezal. Dámy a pánové, to je důkaz toho, že je to výborný nůž. Dáme ho stranu, potom předvedeme. Tak. Potom tady máme další nůž, který má i pilku, vidíte? Furt pořád stejné značky. Je to výborný nůž. Auweis. Tak je to výborný, opravdu výborný nůž. S pilkou můžete to tím řezat kosti, tímhle maso, všechno možné. Pak předvedeme. Všechno tím můžete řezat. Klidně už zabíky, víte. Tak, potom je další švýcarský nůž. Ano, tak to je, dámy a pánové, tak to je nádherný nůž, teď se vám bude hodit do každé domácnosti, víc se vám bude hodit na třeba řezání jablka. Ano. A má tady dva otvíráky, které samozřejmě neotevřu, protože jsou slavný. Tak, to je další nůž. A poslední nůž, tady máme tento malý nůž, který se vám hodí do jakékoliv kapsičky. Jasně, do jakékoliv kapsičky, co tady do té. Počkejte, Horste, já to, teda Pepi, omlouvám se, já jsem nevěděl. Omlouvám se, já si to tady, já to zkusím do kapsičky. Výborné, ještě by se tam vlezí takové 4 nejmí. Na zabíjení jachčourů. Ty vole. Nepovedlý scény, vole. Čej, vole. Pepi, můžeš mi ten... Já nejsem Pepi. Já už myslím, že tak říkáme, když to popletu. To bude v nepovedených scénách. Tak to je konec nepovedených scén. Dej mi to, vole. Teďka je konec. Tak. Jsme zpátky po střihu. To jsem si myslel, že se potřebuje trošku provětrat. Ne, další nepovedená scéna. Tak jsme zpátky. A tady vidíme ten nůž, co mi právě vrátil Horst z kapsičky. Já jsem potřeboval trošku... A to jsou všechny, dámy a pánové. Ano, tyto úžasné nože si můžete objednat hned na telefonní číslo, které bude přímo tady. Počkej, Horste, dámy a pánové, se tím nevolíte, aby jsme vás přesvědčili o kvalitě těchto 4 výborných nožů. Musíme vám ukázat, jak jsou výborné. Takže tady vidíte třeba dva plátky sýra. Tak. Vezmeme nůž s pilkou a podívejte se. Podívejte. Překrojíme a máme to překrojeno. Vidíte? Čistý řez. Ano, nádherné řezí a to díky tady těm zhoubkům nádherným, který nádherně řežou. Počkej, Horste, ještě předvedeme, jak ještě jednou, jo. Dívejte se, lidi. Tak, tento nůž je opravdu ostrý, překrojíme téměř cokoliv měkkého. Tak, ten dáme stranou, ten už je na prodej za pouhých 6899 korun. Neváhejte a kupte si ho. Ovšem bude něco výhodnějšího. Dále tady máme tento malý nůž, který můžete nakrájet napříč, nebo podél, nebo jak se tomu říká, spoustu věcí. Tak mi to podrž, Horste. Ano, já tak. jsem... A když to chytnete, dívejte se. Ano, úžasný nožík. Úžasný nožík na zabíjení němčůrů. Vidíte, krásný čistý řez. Tak. Dále
tento úžasný nůž má ještě tady druhý nožík, malinký. Ten nevím, jak se rozdělává, tak to nevadí. Ten Ale- stojí pouhých 5000. A to všechno na telefonní číslo, které bude teďka po celou dobu tady. Tak jak. Velký chuligán. Dobrý, že? On se ještě natáčí? No. Jdeme dále. Dámy a pánové, přeberu vám tento velký nůž. Jak vidíte, dá se s ním díky jeho váze, taky nějakém ostří, se dá velmi dobře sedat a sekat. Tak, dívejte se, jak to jako přeseknu, no? Já taky jo. Počkej, Horste a Pepi, já se mluvám, můžu to taky vyzkoušet? Nemůžete. Nemůžeš, Horste. Ty čuráku. Já jsem učený profesionál. Dívejte se, dámy a pánové. Oh! Vidíte? Dámy a pánové, teďka... Krásně to useklo. Já chci taky to vyzkoušet. Počkej. A teď vám ukážeme ještě jednou, Tady to řeš. jak to ještě jednou seká, jo? Oh, výborný. Výborný řez, krásný Pepi. A teďka, abyste věřili, že s tím může řezat kdokoliv, tak já vyzkouším si, jak se s tím doseká. A taky jo! Tak, dámy a pánové, teďka já si ho zkouším, abyste věřili, že s tím může řezat opravdu každý, tak já si vyzkouším, jak se s ním řeže. Výborně. Tak jo! Vidíte? Výborně, Horste. Děkuji. Tady nádherné čisté řezí, jak můžete vidět, ty mou hodinky. A tak Pepi, už je přesně 12 hodin, takže musíme končit, takže všechny tyto nožíky. Moment, ještě musíme Hele, Pepi, ještě předjedeme poslední nůž. A to je... Já zapomněl se, omlouvám. Dělej ty čuráku, musíme končit. Tento nůž. Ty to můžete taky velmi dobře krájet. A sagio. A tak jo! Nakrájme na mé nudličky. Dobře, Horste, dobře. Tak jo! Dobré. Ty vole, to budou díry. Nevadí. Tak, To nevadí. tento nůž. Ale zapomněli jsme ceny. Tento nůž stojí pouhých 12 000. Tento nůž 16. Tento nůž 6899 a tento nůž pouhých 5000. Neváhejte a zavolejte. A můžete si objednat po jednom noži nebo po všechny 4. A když si objednáte hnedka teďka, tak dostanete tenhle nůž vlastně zadarmo, takže 2 nože dostanete tyto. 2 nože zadarmo, takže vlastně zaplatíte jenom tady za tyhle 2 nejdražší. Takže tady to telefonní číslo je tady ještě pořád běží, takže můžete zavolat, neváhejte, zavolejte a můžete si objednat tyto nože. Takže děkujeme, že jste se koukli na tento pořád. My už musíme končit, protože už je 12 hodin. Ale počkej, Horste, ještě nekončí. Pokud zavoláte opravdu ihned, obdržíte ještě Tak jo. Obdržíte Američan. Dokonce si to objedná. Pozor, Horste. Tak jo. Obdrží ještě tento krásný plakát. Zcela zdarma. Co děláš? Na stranou. To jsem co si zkazila. Napiš, babi. jo? Jo. A ještě potom máme. Děkujeme, že jste se koukli na ten pořád. Už je 12 hodin, my musíme končit. Takže nashledanou. Na stranou.